Vánoce jsou obdobím klidu a pohody a největší kouzlo mají pro ty nejmenší z nás. Byly to právě děti ze Starého Podvodova, které si pod vedením místních učitelek připravili pěvecká vystoupení a zahájili tak adventní období. Před místní základní školou se sešli obyvatelé obce, aby si poslechli své ratolesti, ochutnali punč a zastavili se u adventního jarmarku. Tak dneska jsme rozsvěcovali vánoční stromek, vlastně obecní vánoční stromek, nebo můžeme říct taky školní vánoční stromek, který už má takovou dlouholetou tradici, vždycky bývá první adventní neděli. Všichni občané se sejdou u naší školy, zaspíváme písničky, ne ještě koledy, ale vánoční písničky. Vypustíme si lampionek, do kterého děti urychleně našeptají své vánoční přání. Dospělí si můžou dát vánoční punč, které uvařili naše paní kuchařky. No a v letošním roce nás ještě podpořili i klub seniorek, které připravili jarmak. Vystoupení odstartovali nejmenší děti z místní mateřské školy, které si připravili jak básničky, tak vánoční písně. Po nich se na schodech před školou předvedli žáci školy základní. Adventní vystoupení dětí je ve Starém Podvodově tradiční akcí a tak jsme se ředitelky školy Miroslavy Hajdové zeptali, zda se program obměňuje nebo zda vsází na osvědčenou klasiku. Ve své podstatě je stále stejný, připraví si své vystoupení děti z mateřské školy, pak děti ze základní školy a pan starosta nám slavnostně rozsvítí stromek. Okamžik, na který se děti těšili nejvíce, nastal hned po jejich vystoupení po proslovu starosty Ivo Padalíka. Na závěr slavnostního podvečera mohli nejen děti, ale také dospělí pošeptat svá přání do balonku štěstí a pak jej vypustit vzhůru do oblak. Mimoškolní činnost zdejší školy je velmi pestrá a často svým programem přispívá do kulturního dění v obci. Proto jsme se na závěr reportáže zeptali Miroslavy Hajdové na následující akce. Samozřejmě máme připravenou akci i v kulturním domě. Pravidelně předvádíme vánoční pohádku, kterou nacvičí děti základní školy. V letošním roce to bude pohádka Anděl Páně. A samozřejmě i děti z mateřské školky přijdou a udělají si krátké vystoupení. V letošním roce bude probíhat v neděli 18. prosince.